pomoc. Já si myslím, že jsem to zvládla dobře, mě trošku bolí loket, okay, takže jsem úplně nevěděla, jak to půjde, no, ale jakoby od začátku jsem viděla, že s ním můžu hrát, takže jsem se snažila prostě to udržet ve hře a myslím si, že jsem hrála dobře. Kdyby vám někdo povedal před turnajem, že budete v druhém kole, tak co byste mu odpovedali? Tak určitě bych byla spokojená, jsem spokojená a jsem ráda, že mi dneska zvládla ten zápas. Který zápas z kvalifikací, respektive z hlavní soutěže, byl pro vás nejtěžší do teraz? Tak určitě tady ten dnešní, protože ona, jakoby já jsem vedla 3-0 ve třetím, ale ona furt hrála, takže je to tady s těma hračkama těžký, protože oni hrál prostě úplně do posledního balónu. V dalším kole vás čeká Viktoria Kuzmová, bude to taký souboj československý a ještě i juniorek v podstatě. Poznáte vy tě lepší jako hráčku? No, tak my už jsme spolu hráli několikrát, ale podle mě ten zápas jsme dohráli třeba jako ze 6 jenom dvakrát, protože Bogaří to jedna z nás klečovala, protože jsme měli pořád něco. Ale myslím si, že to bude dobrý zápas, Vicky teďka hraje dobře, takže se těším. Jako se cítíte, nejste ještě unavená? No, tak uvidím, teďka se půjdu protáhnout, ale doufám, že to bude v pohodě. A ještě prezradě, jako se vám tu hrá v Trnavě? Jo, mně se tady hrozně líbí ten klub a myslím si, že tady je to super, hraje se mi tady dobře.